tady první z dnešních tří titulových soubojů před námi. Zápas o titul WBC v Atomweight mezi obhájkyní, a tedy šampionkou Fabianou Wittigy a Mexičankou Mariou Soledad Vargas, kterou teď vidíme ve stylovém oblečení přicházet k ringu. Tradiční oblečení, ale celá netradiční mexická hudba teda. Dámy a pánové, první soupeřka o titul mistryně světa WBC. Ovšem pozor, zbývá představit ještě modrý roh. Do něj přijde obhájkyně titulu. Boxerka s Ústí nad Labem, miláček fanoušků a taky andělská pěst Fabiana! Skutečný aplaus se strhl při vyhlášení jména šampionky Fabiany Wittigy. Málo lísků určitě na dnešek pro Fabianu, taky s tím měla trošku problémy. Myslím si, že by jich rozdala nebo prodala daleko ještě víc, než kolik jich měla dispozici. Sama říkala, že samozřejmě ta nervozita je velká, že obhajoba je pro ní skoro těžší než zisk titulu, že přece jen má co ztratit, ale všichni věříme, že dnes uspěje proti mexické soupeřce a že pás zůstane tady v České republice. De facto v rodině, protože pás do ringu přináší i mladší bratr Sebastian. Taky bývalý už boxer, teď už bývalý. Se mu nechce boxovat. A priority trošku někde jinde. O titul mistryně světa organizace WBC. A protože jde o titulový zápas poprvé dnes večer, vás poprosím, abyste povstali a vyslechli si hymny obou těchto soupeřek. Nejprve hymna Mexika, poté hymna České republiky.
tohle se říká ohlušující atmosféra, dámy a pánové. Ještě jste udělali trošku diskotéku. Ale aplaus pro Fabiánu Kuhymě. Ale jasně nebo, kdo je tady dneska doma. Boxerka v červeném rohu, boxerka reprezentující Mexiko, je to dokonce mistryně Mexika. A její bilance zní 12-3-0. Z těch 12 vítězství jedno před časovým limitem. Maria Soledad Vargas! No a proti ní boxerka v modrém rohu, boxerka, která reprezentuje Českou republiku, ale zároveň naše město Ústí nad Labem. Studentka Univerzity Jana Evangelisty Purkyně, andělská pěst a fantastická bilance 14-0-0, přičemž 5 vítězství před časovým limitem. Fabiana Bindyče! Dámy a pánové, tak to je souboj, který nás právě teď čeká. Souboj vypsaný na 10 kol. Souboj o titul mistryně světa. Organizace WBC je na rozhodčím, aby rozdal poslední pokyny a můžeme to zahájit. Listen to my command, okay? Show me clean fight. Ať šlak. Dámy a pánové, jste připraveni? Jste ready? Můžeme jít na to? Tak začínáme první kolo. Round one. Takže je tu první ze 3 dnešních titulových a také 10kolových zápasů. Ještě nás tedy čeká souboj o evropský titul WBO v těžké váze a také český titul právě v těžké divizi. Ale se soustředíme na Fabianu Bindyči. Podle očekávání Mexičanka do toho začala od začátku šlapat. Tohle Fabiana očekávala, jak sama říkala, konečně měla vlastně nějaké informace, nějaká videa o soupeřce, často tomu tak nebývalo. Dneska přední od Mexičanky. Na začátku hodně tlačí. Docela trefuje zatím střední ruky. Ona si chtěla držet svou soupeřku na distanci střední. Ale zatím tady ta taktika úplně nevychází. Opět zdvojená přední z Mexicové strany. Zkusila to Mexičanky ze spodu tou levačkou. Hodně rychlá je Vargasová zatím. A hlavně využívá jakékoliv příležitosti k útoku. Nepříjemný spodek. Z přední ruky. Znovu mířila dolů tou levačkou. Fabiana mi přijde zatím trošku zakřiknutá. Tohle kolo za Mexičanku, se mým hočem. Fabiana začala hodně zvolna, uvidíme, co zrozumí v rohu. Po jejím úderu, zkusku zdát křížovej, krok mrtvý. Ona dá, ty vrátíš, uvolni si ruce, chceme napít. Zkus trošku více tlačit, ne tolik vystupovat. Chviličku to bude problém, chviličku to bude stát práci, ale zkus to, pořád to začátek. Hodně levá, hodně ta levá ruka. Padá i vladá údera spadne, a pak se chce v tu chvíli. Dám krok a se zhora. Trošku více musíš porovat, jo, ne tolik vystupovat. Coach is out.
Dámy a pánové, první seznamovací kolo je za náma, jdeme do druhého a chceme vás slyšet! Kolo s pořadovým číslem 2, round 2! Myslím si, že i diváci přece jen trochu v tom prvním kole se nechali utlumit, protože opravdu museli sledovat neustále útočící Mario Soledad Vargas. Ten nástup se Mexičance hodně povedl a furt tlačí. Je agresivní. Diana potřebuje její cestu. Měký přední to tentokrát obráceně. Zkusí to do duáků a přetlačit Mexičanku. Fungovat znovu přední ruka v kontru zabalit se a kontrovat. Ono úplně do těch výměn tamto je opravdu velmi riskantní jít přímo do těch do té ofenzivy Mexičanky, ale zkusit po skončení teď znovu. Bylo to už sice tak přesné, ale furt to je cesta, jak ohrozit mexickou soupeřku. Určitě, ale je důležitý i chodit směrem dopředu, jak po ní chtěl, jak tam je zase backhand, jak po ní chtěl Lukáš, protože prostě je potřeba soupeřku zastavit. Hodně tlačí, myslím, nechce dělat vůbec krok dozadu a z toho ústupu se samozřejmě boxuje hůř. Je to podle tempa Mexičanky. Diana byla v tomhle kole přesnější, ale bylo toho málo. Je vidět, že Mexičanka boxuje s velkou chutí. Je to hodně těžké, protože myslím si, že i druhé kolo prostě za Mexičankou. Já tam nevidím moc, co na co to kolo přiznat nebo dát. Srdce. Bylo rozhodně lepší než to úvodní, ale chce to pokračovat dál. Uvidíme, jak dlouho vydrží Mexičanka, ale zatím je jak natažená motorová myška a nechce se zastavit. Trošku se bojím, že sázet na úbytek sil Mexičanky asi úplně není správná taktika. Myslím, že ne, údery, prostě zastavovat, předcházet, nečekat, co vymyslí Vargasová, ale prostě úderově, zastavovat i údery. Jdeme do třetího kola, dámy a pánové, jste tady! Trošku přitvrdit a snažit se chodit dopředu. Pojďme na to! Round 3! Tak jak říkal Lukáš, v první kole prostě bude to trochu bolet za začátku, bohužel, nebo je to box, ale jiná cesta nevede. Nechat prostě Mexičanku dělat to, co dělá, tak prostě víc trefovat. Tak. Jakmile se Fabiana srovná, tak okamžitě údery. Mexičanka je poměrně pestrá v té ofenzivě. Aspoň na vršek střídá. To bylo i na videích, to bylo vidět. Byla taková i v zápase, který nakonec prohrála. Fabiana musí být trpělivá. Dobře vrácený, byť inkasovaný úder, tak okamžitě vracela. A Mexičanka si ho nepočítala. Tím to vypadá na to, co Fabiana i říkala před zápasem, že to bude jiný nejtěžší protivnice v závodní kariéry. No. Teď na chvíličku Mexičanka zastavila a toho musí Fabiana využívat. Mexičanka
pěkná levá. Jak říkáš, je potřeba využívat každý moment. Znovu pravačka. Potřeba udělat závěr, jak říká Lukáš, ale znova Mexičanka hodně drtí. Tlačí dopředu. Musí se porovat, ona začíná odcházet. Začíná odcházet. Nebylo to špatný, musí se porovat. Doprava, hák, levá, levá, dlouhý. Zkus víc úderů, je to málo jednotlivý, nestačí takhle. Není to málo úderů, ale jsou jednotlivý. Chtělo by to série, série. Spočítaj se tak piča, co teprve ty já vím. Makám, jo? Tohle nešlo vypípat. Musíš makat. Hezky, že odpovídáš. Závěr by to chtělo trošku zlepšit. Nebylo to špatný, chce to líp. Každopádně z Lukášových zase zaznělo to, co jsme říkali my. Dámy a pánové, pojďte fakt, že to bude prostě vidět, že tam je ta obrovská zkušenost jeho. Aby já nám musím prostě přidat údery, kombinace, nenechávat Mexičanku rozjet. Tak, tak jak to předvedl teď u Lukova. Bylo i vidět, že Mexičanka trošku po té první minutě už zvolnila tempo. Znovu jí vyšel i ten závěr. No, no, takhle to bude, může fungovat. Těžké dostat Mexičanku v podtlak nebo rozjet na nějakou kombinaci, protože Mexičanka je buď zabalená, nebo neustále v útoku. Okamžitě přebírat. Nedovolit vlastně Mexičance z toho útoku se srovnat a něco vymýšlet dopředu, ale okamžitě přebírat tak, jak to teď předvádí Fabiana. To je ono. Takhle to je potřeba pokračovat. Zatím nejlepší minuta Fabiana v tomhle zápase. To je také velká výhoda Fabiany, že umí vlastně spolu s Lukášem měnit tu taktiku, respektive Lukáš umí něco vymyslet a Fabča to dokáže v ringu přetavit v realitu. Fabiana je hodně chytrá holka, takže ví, že ty rady mají smysl na úpatu. Teď ale trošku zvolnila v závěru kola. Musí přidat. Jestli chce tohle kolo pro sebe, Fabiana musí přidat. A ví to i Lukáš. Nejlepší kolo české boxerky. Možná už by to šlo dát Fabianě, ale hodně těsné kolo. Teď to budeme vidět po tomhle kole, ale to nebude stačit. To bylo 2-1. Prohrával. A moc dobře si to uvědomuje Lukáš. Pokud některé kolo mohli dát rozhodčí, aby já nějak to bylo tohle, klidně tohle může být 40-36 a aby já prostě bude muset zabrat. Teď už vlastně se nemůže dovolit prohrávat kola. Dejchej zluboká, podržíš, nebo mám to spravit nějak. Coach is out. Dámy a pánové, takhle se boxuje o titul mistryně světa organizace WBC. Jdeme do pátého kola. Round 5. Páté kolo. Číkat nad pravým ukem. Teď
zaútočit, převzít aktivitu, ale je to proti Mexičance opravdu těžké. Prošla supervizorka WBC. Co mě zajímalo, co měla napsané na těch lístečkách, doufám, že skutečně nám to uznáme. Diváci ženou do útoku Fabianu, která brání svůj titul na WBC. Ve velmi těžké obhajobě. Ale to se dalo čekat, titulové zápasy nemůžou být snadné. Většině daleko odchází Fabiana, povede si kombinace a pak jde dobře do strany, ale jde hodně daleko od soupeřky. Což je škoda. Dávají prostor a čas na to, aby se srovnala. Úvod kola od české boxerky. Čeká zabalená vlastně. Hodně čekala, bylo to dobře, dobře stavené. Určitě to chce dál. Nova předešla. Tohle je cesta. Šestý kolo zatím od Fabiany. Předem, že Mexičanka trošku ztrácí energii. Nejsem si úplně jistý, že je zabitá, jak říká Lukáš Konečný, ale je vidět, že po prvním zápase vlastně začíná ustupovat. Nechce se jí. Přesně tak a Fabiana převzala tu iniciativu, když se teď Mexičanka snaží útočit, ale Fabiana je dobře zabalená. Hodně snaží se vracet Mexičance. Závěr kola hodně napoví. Fabiana musí něco udělat teďko, aby to kolo získala pro sebe. Vypadá česká boxerka v pohodě. Hluboká dýcha. Je vidět, že ten fyzický pot na
vycepovaný od Káže Konečního tam je. Na Mexičance ta energie není taková jako v předchozích kolech. Ty údery začínají být čím dál tím víc silovější. Je tam šance pro Fabiano, aby ten zápas ještě otočila. Ale nesmí čekat. Fabča pracovat přední rukou. Mexičanka je opravdu neúnavná. Neustále jde dopředu, neustále útočí. Se hodně rozjela Mexičanka. Fabiana se potřebovala na chvíli chytit. Zastavila ten její útok. Tohle je kombinace a útok, který české boxerce bohužel chybí. Mexičanku zatím. No tak teď toho ta Mexičanka vysypala opravdu hodně. Jsi říkal, že opravdu bylo vidět, že Fabiana musí zastavit alespoň klíčem. Desátý kolo musí Fabča jednoznačně vyhrát. Co musí dělat? Nějak. Ale arena cítí, že česká boxerka potřebuje podporu. Když
30 vteřin svého kola. Bylo by to teď v závěru hodně aktivity. Závěr musí jít za Fabianu. To bude další nepovedené kolo a ono. Dobrá pravá, těsně před koncem kola. Těžký zápas pro Fabianu. No me haga eso ya. Španělsky. Ale vidíme, jak je Mexičanka usmívala. Mexičanka je výborně naladěná, vlastně od včerejška, dneska bylo vidět i v těch přestávkách. Měla tam dvě slabší kola, ale a tím to jde. Bohužel pro nás zatím to vypadá na to, že bohužel ten pas pocestuje pryč, ale ještě 4 minuty může se stát cokoliv. Mexičanku v provazech, ale znova z nich hodně rychle vycouvala. Obrovský tlak ze strany Mexičanky, který, jak jsme několikrát říkali, je potřeba přebírat, ale Mexičanka moc nedává tu pauzu. Přijde, že už ani Fabiana nemá moc vůli, jak to udělala. Prostě ty údery soupeřky příliš nevoní. Ještě 54. devátého kola. Trefila Mexičanka v tom útoku a hrdá přední od Mexičanky, pardon. Babčan neustále pod tlakem. Nemá prakticky ani kdy přebírat ty útoky. Teď to zkouší v závěru. Nechala Mexičanku rozjet a to je prostě to nejhorší, co můžete se soupeřem udělat. V závěru kola už vypadali Fabiana dost frustrovaně. Sobě tu voli, aby je to zkusila zlomit ještě. Nic jiného nezbývá, musí tohle kolo jednoznačně vyhrát. A musí se ze soupeřkou poprat, jak to teď předvádí. Tak
pořádná bitva v závěrečném kole. Hodně agresivních prvních 30 vteřin, hezká zadní od Fabiány, přední. Znova to chce nepustit soupeřku, aby se rozjela, jak motorová myš. Fabiana je v tom 10. kole, by to tak nevypadá přesnější. Měsíčanka hodně trefuje, jenom kryt. Ale musí ještě přidat. A vidí to i fanoušci. Poslední minuta. Poslední kolo opravdu vychází Fabianě. Hala bouří a žene Fabianu do dalšího boje, který teď bude trvat ještě jenom půl minuty. Takhle to má vypadat, to je parádní závěr. Tam pod ringem je vidět, jak bouří už Steinfort, který normálně příliš emoce nedává na jeho během zápasu. Poslední 10 vteřin. Fabiana tlačí, snaží se přebíjet soupeřku. Hlavně trefuje. Rozhodně je přesnější v 10. kole. Tak 10. kolo, naprosto skvělé. Parádní 10. Těžko říct. Tohle jen na to, jak reagovali Lukáš Konečný vlastně už a ty lidi, kteří vlastně vidí, jaký byl průběžný skóre. My jsme to nevěděli, když by se mělo hlásit. Dámy a pánové, u zápasu WBC. Tak je možný, že to deváté, nebo teda to deváté, desáté kolo mohlo rozhodnout. A první titulový zápas dnešního večera, který je za náma. Zápas o titul mistryně světa, organizace WBC. Souboj, ve kterém proti sobě stáli. Já si myslím, že ten závěr Fabiany asi stačit nebude. Ale uvidíme. Viděli jsme všech 10 kol. A tak je to opět na rozhodčích. Oni rozhodnou o tom, jestli zvítězí vyzývatelka, anebo jestli titul zůstane tady doma v Ústí nad Labem. Počkejme si tedy na všechny body od rozhodčích a za chvilinku se dozvíme verdikt a rozhodnutí o prvním titulovém zápase dnešního večera. Zápase o titul mistryně světa organizace WBC. Jsem hodně zvědavý, protože od jednou bodu vím, že to bylo hodně těsný. Klidně by to ještě mohlo dopadnout. Tak jak už jsme jednou dneska viděli, to znamená remíza a tím pádem by zůstal pás doma. Ale uvidíme. A zgesně tu kolace mezi supervizorkou WBC a speakerem je prostě přijde, že to fakt tak dopadne, ale. Přijde mi to hodně zvláštní, ale podle mě to fakt tak dopadne. To bych se měl tipnout, uvidíme. Přesně tak, dozvíme se to za malou chvíli. Dámy a pánové, je tady první rozhodnutí dnešního večera o
titulu, a to sice o titulu mistryně světa organizace WBC. Viděli jsme fantastický souboj, viděli jsme dvě úžasné boxerky a já už mám v rukou výrok rozhodčích, který zní 96-97, 93-98 a 95-95. Dámy a pánové, první titulový souboj dnešního večera končí remízou. Je to tak, jak jsem říkal. Zápas končí remízou. A tím pádem pás zůstává tady. No, Mexičanům se to asi moc nelíbí. No, vzhledem na to, že tam je 97-96, tam bylo v tomto rozhodnutí, tam byly minimálně tři remízové kola, nevím. Těžko říct. Čanka marně skrývá slzy. Já se jí nedivím, ono i ty emoce vlastně v obou rozích byly hodně vypovídající. Na druhé straně samozřejmě radost obhajoby